Dobrý den, vítám vás dnes v Litohlavech na Rokycansku. Jsme asi 2 minuty jízdy od dálnice D5 a asi 10 minut jízdy autem od okraje Plzně. A já bych vám tady dnes rád představil dům o dispozici 4+1, který je k prodeji a ve kterém jsou i další pokoje a případně prostory pro podnikání. Ten dům prošel částečnou rekonstrukcí. Pojďte se na něj se mnou podívat. Současní majitelé dům průběžně rekonstruovali. Kolem roku 2000, asi v průběhu 10 let, zrekonstruovali fasádu, vyměnili okna za plastová, vyměnili střešní krytinu a latě. Jsou tady nové rozvody topení, vody a elektřiny. Tady v přízemí je obývací pokoj s krbem, dále za mnou je kuchyně a v přízemí je navíc ještě další samostatný pokoj, velká koupelna s vanou a sušárna se vstupem do sklepa. Do domu je zaveden plyn, takže vytápění je v domě řešeno plynovým kotlem, stejně tak i ohřev teplé vody. Dále je do domu přivedena obecní voda a kanalizace, která je pouze dešťová. Odpadní vody z domu vedou do septiku s přepadem, který ústí právě do dešťové kanalizace. Dále je zde na zahradě také kopaná studna a jsou hotové přívody vody ze studny do domu. Elektřina je samozřejmě 230 i 400 V. Tady nahoře v podkroví jsou 2 pokoje, dále koupelna se sprchovým koutem, toaleta a komora, do které je vyvedena i voda a odpad, čili příprava na pračku. Poslední dveře tady nahoře vedou do půdního prostoru, ve kterém je možné vybudovat obytnou vestavbu a zároveň jeden malý pokojík je zde již připravený. Zajímavostí a velkou přidanou hodnotou tohoto domu jsou nebytové prostory. Nacházejí se v přízemí a je zde zateplený prostor, který se dá využít například jako dílna. Pak je zde velký prostor, využitelný jako sklad nebo hala. A v něm je umístěná na stropě i kolejnice s elektromotorem a skladkou. Tento systém se dá využívat například i pro stěhování do patra, protože kolejnice zasahuje až do půdního prostoru. Poslední místností v domě je tato letní kuchyně, ve které je umístěná menší kuchyňská linka, kamna na tuhá paliva. Je zde také prostor k umístění technologie k bazénu a zároveň je zde jeden ze 2 východů na zahradu. Za domem je pěkná klidná zahrada, kde je bazén, dostatečně hluboký i na skákání, který vyžaduje rekonstrukci. Je tady klid, je tady umístěný krb a jsou tady 2 ovocné stromy, jabloň a švestka. Takže si můžete v klidu dát švestičky z vlastní zahrádky. Tenhle dům má podle mě několik výhod. Je částečně zrekonstruovaný, jsme velmi blízko dálnice D5, kousíček od Plzně. Jsou zde zajímavé nebytové prostory, vhodné například k podnikání. Za domem je pěkná klidná zahrada s bazénem a jsme nedaleko blízkých lesů. Pokud hledáte bydlení blízko Plzně ve vlastním domě, který nevyžaduje příliš velkou investici na rekonstrukci, bude tento dům pro vás vynikající volbou. Jmenuji se Jan Štěpánek, jsem spolumajitelem realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji prodej tohoto domu a případně financování hypotečním úvěrem. Zavolejte mi, rád vás tady přivítám na prohlídce.